krátce, protože nejsem žádný velký řečník. Bych to tak jako shrnula, že před 10 měsíci jste si dali nějaký cíl, nějakou vaši vizi, nějaký vaši přání, že byste chtěli si doplnit ještě nějaké vzdělání. Během těch 10 měsíců jste se snažili a zjistili jste, vlastně teď tady sedíte, že pokud si něco hodně přejete a máte nějakou píli a odhodlání a bojujete, takže jste schopni toho dosáhnout. Takže já bych vám chtěla popřát, aby klikat na cestě životem. Jste měli dost sil. Dosáhli očí. Nejodvážnější a půjde sem k nám. Máme ho tady, milí respirátory. Nejodvážnější bych určitě neřekl, ale taky se pokusím nějak krátce shrnout náš školní rok. Bylo to opravdu krátký, zase na druhou stranu musím pogratulovat všem spolužákům. Mojí třídy zvládli jsme za rok, co někdy nezvládnou ani za ty 3 roky studia tady na place. Tak poprosím, zatleskejte ještě jednou sami sobě. Myslím, že ten rok uplynul jako voda. Přiznám se, že od některých spolužáků jsem se ještě vedl, velice nebyl. Často bylo náročnější, někdy to nebylo na těch skřilo, ale věřte, že romantikou to nebylo. A chci popřát hodně štěstí v životě, nejen mým spolužákům, ale i ostatním osobám. Já děkuji Belimu, že to byla krásná slova. A teď se pustíme do těch 2 tříd. Začneme tedy třídou E3A. A jako první Marek Demeter. Martin Hlavatý. Škoda. Lukáš Honza.
Sebastián. Další je Martin Petržilka. Artur Pivka. Můj velký ctitel a ochránce Václav Rozenberg. Další je Miroslav Šír. Až potom něco. Daniel Šou. Potlesk pro třídu E3A. Ale zase, zeptám se, jestli tady v E3A jsou nějací odvážní studenti, co by přišli. Výborně. Jo, má. Celou třídu.
spolužáci, milí rodičové, milí hosté. sešli jsme se zde u příležitosti předání výučních listů. 3 roky, které jsme se strávili, utekly jako voda. Ale během těchto let jsme získali spoustu zkušeností, znalostí a zažili nespočet zábavných a nezapomenutelných chvíl. Ne vždy to bylo snadné, ale se vzájemnou pomocí jsme všechny překážky zvládli. Naše soudržnost by nebyla vždy 100%, ale do zdárného konce jsme se dostali společně, i když jsme vždy ztrápali. V prvním ročníku jsme se seznámili se základy našeho oboru a také mezi sebou. Od elektrotechnických značek přes základní výpočty až po obecné pochopení toho, že elektrický proud není to samé jako proud řeky. Takže jsme zvládli a úspěšně jsme prošli prvním rokem. Ve druhém ročníku jsme už byli o něco jistější. Začali jsme více komplexní pájet, měřit, kreslit schémata, rozumět součástkám, možná jsme poprvé zažili, co to znamená chyba v zapojení. Často je provozená výbuchem sníhu, ale někdy i letím z oblasti. Ale právě tehdy jsme se začali víc spoléhat jeden na druhého a tvořit tým. A ve třetím ročníku už nás byli skoro hotoví odborníci. Dokázali jsme samostatně řešit problémy, připravit se na zkoušky, řešit odborný výcvik, vysvědčí újmy. A i když jsme občas počítali dny do konce, dnes se možná přestěhneme, že nám to tady bude trochu chybět. Chtěli bychom poděkovat všem učitelům za jejich trpělivost, za to, že to s námi nevzdali, i když to by nebylo jednoduché. Děkujeme také mistrům odborného výcviku, kteří nás naučili, že udělat to pořádně není prázdná fráze, ale základ naší budoucí profese. A v neposlední řadě děkujeme rodičům, kteří nás podporovali, ať už šlo o rána, kdy jsme zaspali, nebo večer, kdy jsme se snažili pochopit, jak funguje vlastní. Dnes sice opouštíme školu, ale odcházíme vybavení nejen výučním listem, ale i zkušenostmi, které nás budou provázet dál. Ať už zamíříme do práce, na další studium nebo na úplně jinou cestu. Máme za sebou 3 roky, na které můžeme být hrdí. Děkujeme vám za pozornost. A přeji nám všem, ale i vám hodně štěstí na další cestě života. Já se přiznám, že jsem tedy velmi příjemně překvapená. To byla krásná slova. Děkuji. No a kdo nám tady zbývá ještě? Přijde E3N, tak se dáme do toho. A začneme s elektrikáři. Jako první Jakub Bartliněk. To jsou na to. Zajímavý, že od nich nikdo neměl vyznamenání. Další Štěpán. No. Další je Adam Festa. Václav Procházka.
Petr Balabil. Poslední elektrikář Tomáš Žemba. A poslední Tomáš Pacholík. Toto byla třída E3M. Tak já teďka ještě požádám teda zástupce třídy E3M a pak to předám paní učitelce, protože ta bude mluvit dlouho za 2 třídy. Tak dopad, hoši, dopad. Tak, dobrý den, všichni hosti, rodiče, absolventi, učitelé, mistři. Já jsem absolutně nepřipravený. Já jsem si to dozvěděl před 15 minutami, takže dneska fakt krátce vám chci hrozně pogratulovat, kluci moji. To jsem dotáhl. Vás ostatní moc neznám, takže jako jste dobrý, jo, ale... Moc se nás sem nedostalo, začínali jsme před 3 rokama ve 30 lidech, tak je nás tady 9 kluci, takže... No, tak. Jsou tady ještě lidi, co přestupovali z jiných oborů, ale já jsem s vámi spokojený. Byla jste jedna z nejlepších tříd, kterou jsem si tak trochu vysnil, byla s váma hodně velká sranda. A byla to taková horská dráha nahoru a dolů. Ale jste super kluci a věřím, že se vám v životě bude dařit a že budete dělat to, co vás bude bavit s lidma, který vás budou bavit, tak který máte rádi. Tak asi takhle všechno, tak z toho víc nemám. Nepamatuju, že vás bylo 30, takže to je vlastně výběr z hrozbu. No, a už tomu neutečeš. Takže požádám paní magistru Krejdolovou, aby vám něco řekla. Tak, dobrý den. Dobrý
končím třídnictví s třídou E3 a E3A, ale ani s jednou třídou jsem nešla úplně od začátku. Takže bych chtěla připomenout, že třída E3N měla nejdřív pana třídního pana Ladislava Janatu a třída E3A jeho manželku, bývalou kolegyni Hanu Janatovou. Takže s nimi se strávili taky určitě nějakou dobu. Se mnou tedy jedna třída, 2 roky, jedna třída, 1 rok. Jak jsem vás stihla poznat, myslím si, že parta jste dobrá. Že se i budete nadále scházet, že si budete dávat srazy po roce, po 2 letech, abyste věděli, jak se vám v životě daří. Pokud jde o studijní výsledky, tam tím, že se vás tady sešlo takhle málo, je patrné, že studium bylo občas na vedlejší koleji, že důležitější bylo, jak se ve třídě pobavit a dělat nějakou legraci. Stejně tak jsme trochu spolu bojovali, pokud se jednalo o obuvenky, protože letkdy některý student šel i 3krát za týden k lékaři, nebo bylo nevolno, takže tak jsme trošičku s tím bojovali, abych vás donutila do té školy chodit. Takže vy, co tady sedíte, tam se určitě zadařilo, protože se to všechno perfektně zvládli. A dneska si odnesete výuční list, zároveň tam máte i závěrečné vysvědčení a složil tam máte ten paragraf 250. Takže ještě jednou chtěla bych poděkovat vašim rodičům, sourozencům, babičkám, dědečkům za trpělivost, za podporu, jakou vám dali, že jste mohli v klidu studovat, že jste se nemuseli strachovat o to, jestli si zaplatíte cestu autobusem do školy nebo vlakem, že jste měli, dá se říct, jednoduché studium, ale jednoduché z toho hlediska, že jste se nemuseli starat o nic kolem a mohli jste v klidu studovat. Chtěla bych vám popřát v životě hodně štěstí z vás, kteří budou pokračovat ještě ve studiu, ať se jim daří i na dalších školách, kde budou studovat. Kteří nebudou pokračovat ve škole, věřte tomu, že i nadále budete studovat ve vzdělané kurzy, školení, budete se seznamovat s novinkami ve vašem oboru. Takže to studium vás bude provázet určitě až do důchodu, protože stále bude něco nového, nové materiály, nové technologie. Přeju vám, ať si najdete práci, která vás bude bavit. Přeju vám, abyste měli rodiny, které vás budou podporovat, a vy jste vedli své děti k tomu, aby byly úspěšné v životě i ve studiu. Jsem strašně ráda, že jsem vás poznala a až budete mít, strašně ráda přijmu vaše pozvání a přijdu se podívat, jak se vám v životě daří. A vy, jestli budete mít cestu někdy v kole, zastavte se. Budete vidět, jak se to ve škole mění, co tady máme nového a uvidíte své kantory, který s vámi trávili 3, 2 či 1 rok podle toho, jaký předmět s vámi. Asi tak. Já jsem teď nabyla dojmu, že učitelka Kříglová umí nejenom matematiku, ale i řečně. Mluvila docela dlouho, docela hezky, zřetelně. To zase já budu jenom mluvit, já s tou matematikou se moc kamarádit nebudu. Ještě pan ředitel by vám asi chtěl něco říct. Já bych měl ještě k dodání jednu takovou technickou poznámku, ale hodně důležitou. Nyní i držíte v ruce velice důležité dokumenty, k jejich získání, tomu se tedy vyvinout nemalé úsilí. Vás jsou to originály. Opatrujte jako oko v hlavě, nikomu to nepůjčíte. Pokud to budete muset někde předložit, abyste mohli nastoupit do nějakého zaměstnání nebo do nějaké firmy, tak jim to nechte okopírovat, nebo jim sami dodejte kopie, ale nedávejte to ruky. Často máme telefony, návštěvy, abychom vystavili nějaké duplikáty, jako zbytečná ztráta času. Takže skutečně máte to v deskách, abyste to mohli založit v deskách doma. No a přeji vám
vám tedy ještě jednou mnoho štěstí a co vám budu přijdete kolem a stavu, ještě budete vítáni. Vážení absolventi, vážení hosté, dovolte mi, abych se s vámi jménem naší školy rozloučila těmito slovy. Jednou se novináři zeptali děti, pověz, jsi spokojený se svým životem? A on jim odpověděl, víte, jednou jsem slyšel velmi moudrá slova. Vaše tvrdá práce je snem každého nezaměstnaného. Vaše zlobivé dítě je snem každého bezdětného. Váš malý dům je snem každého bezdomovce. Váš malý kapitál je snem každého dlužníka. Vaše slabé zdraví je snem každého pacienta s nedolečitelnou nemocí. Váš klid v duši, váš klidný spánek, vaše cenově dostupné jídlo je snem každého, jehož zemi se válčí. Člověk by si proto měl vážit všeho, co má. Nikdo přece neví, co s ním bude zítra. Takže žijte tak, aby každý den byl jako váš poslední. Přeji vám hodně štěstí, zdraví především. A nebuďte smutní, že končíte, protože na každém konci je krásné, že něco hezkého začíná. Naschledanou.